Tak teď jsme došli k nějaký památce a nevíme, co to je. V pozadí je jeřáb a tady jsou nějaký čtyři tyče. Nebo co to je? Slovy. Jirka říká, že to je památka, no. Jak to vidíš ty, Pavle? Ty říkáš, že to jsou kameny, já říkám, že to jsou šuty. A tady, jsou, tady je nějaká zeleň ještě u toho? Tady je vendl. No ale ona ta akropole, to jsou taky šutry, jako jo, to vůbec nerozumíš. Ale je to tady krásný, jakou nás Krumlově. A proto jdeme dál.